České armády a jednotkou Slovenské armády. Jste představitelí Saporu radiační a biologické ochrany a ekologické. Je to vlastne postrek, kde sa nanáša zmes. Teraz sa tam bude nanášať dekontaminačná zmes a následne potom pôjdu na oplak, čo nám poskytne Česká armáda. Jak môžete vidieť, jak řekl můj kolega, tak tuší a slovenští chemici vydrží je 3x2100 litrů, ohřev vodáři a maximální vzdálenost čerpání vody je 240 metrů. Kamery jsme dozadu, když jsme jim máš, že bych se dají.